Ahoj, já jsem Hanka a vítám vás u tohohle videa, kde se spolu podíváme na takzvaný false friends. False friends, neboli teda falešní přátelé, jsou slova, které jsou si ve dvou jazycích, v našem případě teda v češtině a v angličtině, na první pohled podobný, ale ve skutečnosti znamenají něco jiného a mnohdy úplně kompletně odlišného. Já jsem pro dnešek teda vybrala 10 takovejhlech slovíček, který se na první pohled tváří, že budou easy a že v angličtině vlastně budou znamenat to samý, ale zdání u nich klame. Já vám vždycky řeknu teda to slovo buď česky nebo anglicky a vy si schválně řekněte, jak byste ho přeložili. Schválně, jestli se necháte ošálit našimi falešnými přáteli nebo ne. Tak a vrhneme se teda rovnou na to. Jako první tady mám slovíčko actually. Tak, co byste řekli, že actually znamená česky? No, hnedka by člověk řekl, že to vlastně bude aktuálně, že jo? Protože podobně se to vyslovuje, vlastně i podobně se to píše. Ale actually není aktuálně. Actually znamená jako ve skutečnosti nebo vlastně. Jo, takže když se vás třeba někdo zeptá, you live in Pardubice, don't you? Ale vy tam ve skutečnosti jako nebydlíte, tak řeknete actually I live in Holice. Vlastně nebo ve skutečnosti žiju v Holicích. Tak, a jak se teda řekne to aktuálně, aby jsme to měli kompletní, tak to se anglicky řekne currently, a nebo jednoduše můžete říct i at the moment. Tak, další v pořadí mám slovo akce, ve smyslu jakoby nějaký události, třeba výstavy, koncertu a podobně. Jak byste řekli takhle akce? No, jestli jste řekli action, jako to slýchám úplně hrozně často, tak to bohužel takhle není. Action sice můžu přeložit jako akce, ale spíš jako ve smyslu nějakého jednání, činů, dění třeba. Jo, když chci říct jako akce jako událost, tak musím použít slovíčko event. A jako třetí teda máme slovíčko pastelky. Jak byste řekli pastelky anglicky? Tady já si myslím, že většina z vás to určitě zná, protože se to učí už na základce, děti se učí, jak se řeknou pastelky, že jo? Ale já jsem se setkala u jedné své studentky s tím, že ona to má zafixovaný jako pastels. Jo, pastelky, pastels, jako je to podobný, zase se to i skoro stejně píše. Ale pastels jsou buď barevné třídy, anebo v jednotném čísle to může být pastelová barva. No a jak jste určitě všichni, nebo většina z vás říkali, tak pastelky jsou crayons. Tak, další máme přídavné jméno sympathetic. A co byste řekli, že to je česky, sympathetic? No hnedka třeba mě překvapilo, že to není sympatický. Jo, protože to zní podobně, zase se to i podobně píše. Ale to sympathetic znamená jako soucitný nebo podporující. Jo, takže když řeknete she's sympathetic to me, tak to neznamená, že je vám sympatická, ale že vás podporuje. Jo, she's sympathetic to me, soucítí se mnou nebo podporuje mě třeba. A to sympatický teda, když chcete říct ve smyslu, jaký ten člověk je, jak na vás působí, tak to se řekne likeable, anebo jednoduše stačí úplně nice. Tak a jdeme do poloviny, takže pátý slovíčko. Schválně, jak byste řekli, kontrolovat nebo zkontrolovat něco. Jo, třeba máte nějaký soubor, co jste psali třeba nějakou seminárku a máte si ho zkontrolovat. Jo, nějaký chyby tam najít. Tak jak by to bylo anglicky? No, jestli jste řekli control, tak to vás budu muset zklamat, protože control je sice jako česky taky, může se říct kontrolovat, ale spíš se to překládá a je to ve smyslu jako ovládat něco, řídit něco. Když chci říct, jako, že kontroluji nějaký chyby, nějaký soubor, tak to se řekne check. Teďka tady mám takový typický slovo, který se plete, ale já si myslím, že vy už ho určitě budete znát. A to je slovo gymnázium. Jak byste řekli anglicky gymnázium? No, překvapivě to teda není gymnázium. Jak hnedka každýho napadá, s tím se setkám hrozně často, že mi lidi říkají, že studují na gymnázium. A jako tady ve střední Evropě u nás by vám asi lidi normálně rozuměli, protože už je to celkem jako zajetý slovíčko,
Ale jako native speaker by na vás asi docela koukal, jakože studujete v tělocvičně. Takže až příště budete říkat, že studujete na gymnáziu, tak buď I study at grammar school, anebo obecně můžete říct high school jako na střední škole. Jo, takže gymnázium je grammar school, gymnázium je tělocvična. Tak, jako další tady mám slovíčko gum. A co by to mělo být český gum? No, jelikož probíráme teda ty false friends, tak je vám jasný, že to nebude guma. Ale gum česky znamená žvíkačka, nebo to taky může být dáseň. A když chci říct jako guma ve smyslu to nagumování tušky, anebo normálně obecně ten materiál, tak to je rubber. Tak, osmička je slovíčko execution. A myslíte si, že execution je to exekuce? No, máte pravdu, není to exekuce. Execution znamená česky jako provedení nějakého úkonu nebo plnění třeba nějaký smlouvy, ale nejčastěji se setkáte s tím, že to bude poprava. Jo, já se s tím setkám hrozně často u těch svých fantasy seriálů, že tam někoho popravujou, tak to je execution. A exekuce v tom slova smyslu jako zabavení majetku, když něco dluží někdo, tak to se řekne seizure. Tak a jdeme na devátý slovíčko, teda předposlední. A schválně, jak byste řekli český slovo host? Jak byste to řekli anglicky host? No, tady by se úplně skvěle nabízelo slovíčko host, protože se to i stejně píše a vlastně jenom U je ve výslovnosti navíc. Ale anglický host je česky právě naopak ten hostitel. Nebo to může být třeba pořadatel nějaký akce, případně taky moderátor. A když chcete říct, jako když vás někdo navštíví, je to váš host, tak to je anglicky guest. A jako poslední, desátý slovíčko jsem vybrala slovo grab. Schválně, jak byste řekli grab anglicky. A anglicky se to řekne grapefruit. My totiž v češtině to nepoužíváme, ten celý název, neříkáme, že si jdeme koupit grapefruity, ale že si jdeme koupit grapy. Proto se to někdy může plíst se slovíčkem grape, což ale za prvý teda znamená hrozen, jednu tu kuličku, když je to v jednotném čísle, a za druhý se to používá zejména v množném čísle. Protože my se nechodíme kupovat tu jednu kuličku, nechodíme si kupovat grape, ale chodíme si kupovat celý ty hrozny, což jsou teda grapes. Jo, takže grape a grapes jsou hrozny, a když chci říct grape, tak je to grapefruit. Tak a to bychom měli teda všech 10 slovíček, který se tváří, že budou naši kamarádi, ale ve skutečnosti to jsou pěkní podvodníci. Potom mi do komentářů napište, jestli vás třeba nějaký tohleto slovíčko překvapilo a můžete i doplnit nějaký svoje false friends, na který jste narazili při učení angličtiny. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like a odebírejte můj kanál. A taky nezapomeňte kliknout na ten zvoneček u tlačítka odebírat, aby vám ten YouTube posílal oznámení a už jste o žádný video nepřišli. Já už se s vámi teďka rozloučím, mějte se krásně a já se budu těšit u dalšího videa.